Pane Kluči, dnes to bylo hodně vyrovnané utkání. Co chybělo tomu, abyste z něj brali alespoň bod? No tak nejvíc chyběla produktivita. Měli jsme tam hodně šancí, hodně závarů, dokonce i ložení šance a bohužel dneska nebylo souzeno a nemohli jsme dát gól nebo dva, aby ten výsledek pro nás byl milejší. Gól do šatny vám měl asi pomoct, ale místo toho soupeř dal velmi rychle po začátku druhého poločasu zase branku, která ho poslala do vedení. Zaspali jste trochu třeba? No my jsme tam měli rohový kop, my jsme tam vlastně rozehráli a dali jsme centr 16, ten centr se nepovedl a pak to šlo do breaku. Mohli jsme to asi třikrát zablokovat, pak se to ještě odrazilo a bohužel Šulcik to tam uklidil druhým gólem. No. Jak se pak chtěli reagovat, protože posílal jste do hry ofenzivní hráče, měnili jste rozestavení? Tak šli jsme do rizika, pak jsme šli zhradu do třech. Dali jsme tam dva útočníky, pak jsme tam posílali vysoký hráče kvůli standardkám, no ale jak říkám, závaly tam byly. Když už jsme překonali golman, to vyrazil hráč Plzně, nebo to šlo těsně nad, no bohužel, jak jsem říkal, nebylo nám souzeno dneska. Vasil Kušej byl dnes taky takovým smutným hrdinou utkání. Tak na tam tu leženku šel sám z půlky na golmana. Možná mohl si dát Jusufej do brázdní brány, ale víte, jak to je, útočník se podívá, asi třeba o něm nevěděl, no a Staněk ho fantasticky vychytal, takže podržel Plzeň a získal jim celé tři body. Lámal zatím zápas, nebo kde si myslíte, že jste ho ztráceli? Tak tam určitě, kdyby to bylo na 2-2, tam bylo spousta času to ještě otočit, nebo ten vývoj by se vyvíjel nějak dál, takže by to bylo důležitý a pak já si myslím, že tam ten tlak byl a šancí tam bylo opravdu jako na můj vkus spousta, ale prostě tak to je, někdy ty šance dáváme, ty bohužel dneska jsme nedali a nemůžeme pomýšlet na bod nebo na tři, když nedáme šance. Brzo se hraje zase, je to dobře? Tak samozřejmě. Sice hrajeme na Slávii, takže to bude hodně těžký, ale jak říkám, nejlepší je rychle zapomenout a soustředit se na další utkání. No.